svatá Hildegarda z Bingen, německá křesťanská mystička, členka a později abatyše benediktinského kláštera u Bingenu. Byla známá svými léčitelskými schopnostmi. Psala, cestovala a skládala hudbu. Zemřela v roce 1179. Koncem 16. století byla prohlášena za svatou. Na Janáčkově konzervatoři jsme se oni učili v dějinách hudby a potom na vysoké škole v rámci jednoho festivalu jsem se s ní potkala s její hudbou. A rozhodla jsem se, že oni napíšu diplomovou práci a právě mě jako začala fascinovat, jakým způsobem ona tvořila. A co ta hudba obsahuje, protože v podstatě ten gregoriánský chorál v té době byl poměrně nudný. Ale ten Hildegardin projev v té psané hudbě byl úplně jiný, originální. Ona častokrát i porušovala ty pravidla toho gregoriánu, které tam byly v té době. Ale ta hudba mě uchvátila, protože je z ní cítit přímé spojení s Bohem. Mě úplně oslovila, bylo to taky, hořel tam krb, stejně jako teď. A hrála tam právě CDčka, jedna z jejich písní. A mě to úplně prostě jako zastavilo ve dveřích a šlo mi to rovnou do srdce a do duše a tak jsem si říkala, že tohle je přesně to srdcové zpívání a ta srdcová hudba, kdy člověk je jenom prostředníkem, ne interpret, který se jde předvést, jak to zaspívá nejlíp, tu árii, ale úplně něco jiného tady v tom směru. Říká Alexandra Polarčik, mladá operní zpěvačka, která se nyní interpretaci písní Hildegardy z Bingen věnuje. Alexandra přijala pozvání do pořadu Oktáva, který jste si právě naladili. Ještě než se dostaneme k samotným Hildegardiným písním, poprosím Alexandru, aby se krátce představila a popsala nám svou cestu k pěvecké dráze. Pocházím z Českého Těšína, tam jsem se narodila. Ale studovala jsem v Ostravě. V Ostravě jsem studovala Janáčkovu konzervatoř a potom Ostravskou univerzitu. A obojí to byl operní zpěv obor. A potom jsem šla do Brna za prací vlastně do Českého filharmonického sboru Brno, potom do divadla do Janáčkovy opery. Takže jsem takhle procházela po různých štacích a zakončila jsem vlastně v Brně. Dneska už jsem zakončila teda až v Boskovicí. Tady už divadlo není, ale pořád se tomu věnuju. Já jsem vyrůstala v divadle, protože moje maminka je herečka. A místo takových těch zájmových kroužků běžných na
nás maminka se sestřičkou přihlásila do operního zborečku. A navíc jsme taky celý život, celé dětství zpívali od malička a tam se ukázalo, že mám prostě sluch hudební, že mám nějaký talent, takže mě maminka přihlásila i se sestru do toho sboru. No a už jsem vlastně od malička v opeře účinkovala v rámci toho dětského zborečku, takže jsme tam zpívali v těch operách, v Carmen, v Bohemě, dělali jsme tam ty dětičky poletující po scéně, takže opera od jak živa vlastně byla součástí. A pak, když přišlo na ten výběr té školy po základce, tak to se zkusila ta konzervatoř. Co to znamená studovat operní zpěvy? Jak to musí mít člověk předpoklady a co během toho studia třeba musí zkousnout, zvládnout? Tak předpokladem je určitě dobrý sluch, hudební sluch. V podstatě já říkám to, že nemusíte ani znát noty, ale samozřejmě je lepší, když je znáte, protože se potom třeba můžete doprovodit na klavír, zahrajete si ten svůj part. Ale předpokladem je v prvé řadě hudební sluch, no a talent. A ten je daný. A ten už jenom potom rozvíjíte tím studiem a zlepšujete se, vyvíjíte se. Ale ten talent jako je základ. Ten taky musí být. A barva hlasu. To jsou všechno specifika, které potom toho zpěváka nebo tu zpěvačku dělají originální mezi všemi.
její postava je hodně zajímavá v tom, že v té době ona se vlastně narodila na konci 11. století, takže přelom 11. 12. století. A ona byla zajímavá v tom, že v podstatě porušovala úplně všechno, co se dalo porušovat, včetně toho, že třeba ženy nevycházely z kláštera. Byly prostě, byla tam určitá klauzura a oni nesměli nikam jezdit, ale Hildegarda, ona cestovala, ona poznávala svět, poznávala různé kultury, ona věděla věci, které se normální abatyše nikdy nedozví. Byla sama sebou, ona byla sama sebou, ona se nenechala ničím spoutat. To bylo na ní úplně neuvěřitelné. Malovala obrazy. Většina lidí zná třeba jako bylinkářku, že dělala byliny a tamhle čaj podle Hildegardy. To se třeba dochovalo, tak z 50% je původní Hildegarda a pak zbytek. Taková ta lidová, jak si to předávali, tak tam někdo něco přidal svého. Ale v té hudbě tam je to čistě ona. Tam to je čistě její prostě vklad, ten hudební. Byla originálně hrozně nadčasová. To, co říkala tenkrát, to dneska potřebujeme jako sůl aplikovat do života. Mě na ní zaujalo, že si hraje s těma
to říct, hraje si s těmi intervaly docela opovážlivě. Ta melodie jede dost do výšek, právě aby vynikl ten ženský hlas, ta barva, protože u ní to zpívaly ženy v tom klášteře. Takže aby krásně zazářily ty výšky, ty nádherné prostě sopránové výšky, tak si hrála hodně s rozsahem. Což taky nebylo úplně vždy povoleno. Tam byly určité možnosti, kolik může ten hlas skočit, kolik ta kvintu, kvartu může prostě ten postup té melodie jít a ona to neřešila. Ona to prostě dělala, jak to slyšela. A právě to je na tom úplně jedinačné, že její hudba se nedá přirovnat v podstatě k žádnému gregoriánskému chorálu té doby. Je to tady náročné na zpěv, na studování? No, pokud to chcete dělat dobově, tak určitě ano, protože musíte si přelouskat přesně ty noty, ta melizmata a to všechno. Ale já to interpretuju pocitově, ne dobově. Určitě by interpreti Hildegardy, kteří to dělají jako opravdu dobově, mohli namítat. Ale já si to frázuju pocitově hodně, protože někdy ta hudba plyne pořád stejně, ale já tam cítím určité vlny. A právě ta hra s tou melodií, která tam je obsažena, mi umožňuje se do toho ponořit a dýchat s tou hudbou, dýchat s ní. A navíc je tam taky prostor pro doprovodné nástroje, což je taky úplně úžasné. Zněla píseň Caritas Abundat. Jejíž autorkou je středověká světice Hildegarda z Bingen. O interpretaci jejího díla si povídáme s mladou operní zpěvačkou Alexandrou Polarčik. Je pro vás důležitá právě ta akustika? Můžete vystupovat v jakémkoliv prostoru? Nebo to musí mít určité parametry? Úplně nejlepší parametry jsou právě ten kostel. To je dokonalost, protože kostel, jak je z kamene, tak
Kámen nádherně spolupracuje s hlasem. Tam můžete zpívat úplně naplno. Já si tam můžu dovolit zpívat výšky, položit se do toho hlasu, opřít se a vím, že to nebude toho posluchače bolet v uchu, protože kostel, ten kámen to za a rozezvučí, dá tomu tu nádhernou ozvěnu, ale za b to stlumí, takže on to úplně dokonale podporuje. No ale můžu samozřejmě zpívat všude, protože dneska už ta moderní technika to dovoluje. Takže když je nejnutnější, nedělám to úplně ráda, protože na mikrofon zpívat tady tuhle hudbu je takový pocit, no je to divné, je to divný pocit. Ale jde to. Jde to a když to jde, tak to můžu využít třeba v prostorách, třeba úplně jenom venku pod širým nebem, když je nějaká akce, nebo v malém prostředí, třeba v malých čajovničkách na nějaké vernisáži, tak tam taky vezmu prostě mikrofon a jenom nějaký malý mixpultík, případně kombíčko a taky se to dá jakoby zmodernizovat a ten zvuk toho kostela udělá mikrofon. Tam už je ale problém, že když ten mikrofon není úplně nejkvalitnější, tak to právě může říznout, může to udělat nějaký špatný prostě zvuk, případně nějaký šum, tak ten kostel, to je úplně nejlepší. Dobře, já se ještě teda vrátím, jestli můžu k těm nástrojům, na které se doprovázíte, můžete nějak popsat? Nejčastější používám Shruti box, to je taková dřevěná skřínka, malička, která vypadá jako notebook, ale hraje se na to jak na harmoniku, jako takové harmonium. Mačkáte tam měch a on tam jde vzduch a rozezvučí to ty nějaké plátky, jazyčky. Takové tajemství uvnitř. A vydává to stejný konstantní zvuk. Tam si jakoby navolíte předem tu harmonii a potom to hraje neustále ten základ harmonický. A to je Shruti box, ten je vlastně to je indický nástroj. On se dneska vyrábí jak v Indii, tak třeba v Anglii. Já mám ten z Anglie, ale je to původem indický nástroj. Něco podobného jako tampura, ale tohle má trošku jiný zvuk. No. A potom sas, možná se to vyslovuje saš, to nevím přesně, ale je to turecká loutna. Má to tři takové zbory strun, krásnou barvu a tam můžu i jakoby zahrát kousek té melodie, to je fajn, to u toho Shruti boxu nejde. A potom teďko poslední nová píseň Caritas Abundat, tu jsem interpretovala s akordeonem a s didgeridoo, což jsou vlastně dva nástroje, na které hrajeme v tom Vlčím mágu v té kapele. A říkala jsem si, že by to
to mohlo být úplně úžasné, tak jsme to zkusili. Takže akordeon mi tam hraje kvintu a didžeridu ten základní vasový tón a je to úplně dokonalý souzvuk. Všechny nás to překvapilo, jak to krásně ladí a zní. A hodí se to k tomu. Jak dlouho vám trvá, než si nacvičíte novou píseň? Den. Ale co je zajímavé, než se k tomu dostanu, tak to trvá třeba čtvrt roku. Protože to u mě chodí v takových fázích, kdy ke mně ta píseň jako přijde. Že úplně cítím, teď už je období, kdy přijde nová píseň, pak si prolistuju noty, objevím třeba i nahrávku, pokud je dostupná na internetu, pokud není, tak si to hraju na klavíře sama, ale pak už to je jenom o tom, že pokud je ta nahrávka, tak to poslouchám pořád dokola a pokud není, tak to pořád si přehrávám, pořád to sluchově si vlastně trénuju. Melodii se naučím velice rychle a ty slova den, dva, to záleží. Ale jako když potřebuju, tak velmi rychle, no. Protože si i vybírám chorály, které netrvají 10 minut, ale tak 3, 4, aby to ani toho posluchače nezahltilo.
A jak moc musíte o svůj hlas pečovat? Jak je to náročné tady v tomhle? Určitě neřvat, k čemu už mám sklony. Takže nesmím řvat, hlasitě mluvit, když se dostanu do nějaké svojí vášnivé prostě debaty někde tak si dbát na to, abych nekřičela, abych prostě ty hlasivky neodrhávala. Potom nespívat na suchý krk, jakoby na nervoze zpívané hlasivky, k čemuž můžu mít sklony, když si pustím něco doma a začnu toho zpívat, tak tam je dobré vždycky trošku zahřát ty hlasivky. No a takové ty běžné věci, já nevím, když si dám ledovou tříž, no tak potom nemůžu ani mluvit, na to zpívat. Tak citlivě k těm hlasivkám a potom přistupovat k těm hlasivkám jako, že to je sval, že je to sval, který se může přetáhnout i úplně natáhnout, musí se rozcvičit a pravidelně s ním jakoby cvičit, jinak prostě poleví ta pružnost, což cítím ten rozdíl, když jsem opravdu v divadle zpívá každý den a když teď zpívám méně, tak cítím, ale dá se to krásně, zase taky cítím, že to, co tam je, dá se říct, že poznáte baletku, i když už netančí. Už je prostě forma formovaná, tak stejně tak ten zpěv se podepíše na těch hlasivkách, takže už oni mají už určitý tvar, který už se nezmění. Ale samozřejmě trénink pravidelný a aspoň si doma zpívat pár cvičení, to je důležité. Jakou máte odezvu posluchačů? Úžasnou. Já jsem sama byla úplně jako dojatá z té odezvy, protože všichni řekli stejnou věc. A vždycky říkají ti lidé, já se někam dostanu do nějakého meziprostoru, já někam odpluju. Všichni říkají, že se někam dostanou, že je to někam přenáší. A v podstatě
podstatě i já mám ty pocity, když to zpívám, že jakoby jsem jinde. A to mi právě potvrzuje, že ta hudba, ona opravdu je to takový kanál mezi nebem a zemí pro mě. A když právě do toho kanálu vklouznu tím zpěvem, tak do toho můžou vklouznout se mnou i ti lidé, kteří to poslouchají. A hodně lidí mi to řeklo, že se opravdu dostali někam jinam, že odletěli pryč a někteří i říkají, že přiletí andělé, jo, že jako cítí tam hodně duchovna ty lidi, když to poslouchají. Úplně se jim hlava vyčistí, vypnou starosti. To je neuvěřitelná zpětná vazba. To je v podstatě úplně krásný. To je lepší než potlesk. To je úplně víc než to všechno, co je na divadle pro mě. Tolik Alexandra Polarčík, vystudovaná operní zpěvačka, která se v současnosti věnuje interpretaci duchovních písní středověké řeholnice Hildegardy z Bingen. Pokud byste se o ní chtěli dozvědět a poslechnout si více, navštivte Alexandřiny webové stránky zpěvanka.vix.com. Na závěr nechme ještě zaznít píseň nazvanou Ave Maria.